Dobrý den, moje jméno je Roman Senecký, já jsem generálním ředitelem firmy Mondy Štětí. Vyrábíme papír pro obalový průmysl a sídlíme na sever od Prahy asi 40 nebo 50 kilometrů. Zaměstnáváme cca 650 lidí. Byl jsem dotázán, proč jsme zavedli Rockefeller Habits v naší firmě. Za prvé bych chtěl říci, že moje zkušenost se zaváděním Rockefeller Habits pochází z mého předchozího působiště, což je Mondy v Ružomberku, v SCP Ružomberok, kde jsme zaměstnávali cirka 1200-1300 lidí v průběhu těch let. A ta historie je zhruba 3 letá. Proč jsme vůbec na Rockefeller Habits přistoupili a proč jsme je chtěli zavést, byla spíše zvědavost. Já jsem členem skupiny YPO, která měla v Rockefeller Habits jako jeden ze svých edukačních eventů, a proto jsem se rozhodl, že jsem člověk zvídavý, abych zjistil, o čem to je, a prostě byla to jedna z konferencí, které jsme navštívili. Očekávání od toho tím pádem byla spíš jako inspirativní a žádná velká. Předtím, než jsme na tu konferenci přišli nebo na to dvoudenní školení přišli, tak jsme dostali knížku, která je o implementování Rockefeller Habits. A po jejím přečtení jsem dospěl k závěru, že všechno máme naimplementované, a v podstatě jsem chtěl to školení odvolat. Mluvil jsem s Vernem Harnishem, kterému jsem volal do Spojených států, abych se ujistil, o čem to školení bude, že to skutečně nebude ztráta času. Vzhledem po této diskuzi jsem se rozhodl, že vzhledem k tomu, že už máme zaplacený fíčka za několik tisíc euro, jsme tam přece jenom dorazili, a musím říct, že jsem se nemohl mýlit více. Skutečně Rockefeller Habits a jejich následná implementace dramatickým způsobem změnila fungování firmy a firmní kulturu a posunula fungování Mondy SCP v Ružomberku na skutečně světovou úroveň. Bez jediného zaváhání po mém přesunu do České republiky začínám tento proces od začátku znovu a budu v tom pokračovat. Proč v tom vůbec pokračovat? Jsou to skutečně hmatatelné a dlouhodobě trvající přínosy, které tento systém v sobě má nebo firmě přináší. Za prvé je to vynikající sladění týmu a celé fabriky, celé skupiny lidí, několika stovek lidí na firmních prioritách. Je to relativně banální záležitost, nicméně poměrně složité to dosáhnout. Aby všichni zaměstnanci, skutečně několik set v Ružomberku, to bylo více než 1000 zaměstnanců, rozuměli a pravidelně byli informováni o tom, jaké jsou priority a co konkrétně budeme dělat ten který rok, ten který kvartál, ten který měsíc, abychom ty priority splnili. Že se skutečně každý zaměstnanec, každý tým zamyslí nad tím, jak on a jeho tým přispějí ke splnění firemních priorit dříve, než začnou přemýšlet nad svými vlastními. To je proces, který je velmi náročný a je úžasně přínosným. Skutečně energie, která se soustředí jedním směrem v rámci celé firmy, posouvá tu firmu neuvěřitelně dopředu. Jako jednu z prvních věcí jsme zavedli takzvaný daily meeting, krátké setkání členů top managementu, které trvá zhruba 12-14 minut podle členů týmu, zhruba 2 minuty na každého. A opět se mi do jeho implementace vůbec nechtělo. Nebýt Lubora Žalmana, mého kolegy, který tehdy vlastně odcházel z postu generálního ředitele Raiffeisen banky, který mi řekl, hele, já to se svým týmem dělám, je to výborná věc a pomůžu ti s coachingem, jak se to naučit. Lubor s námi strávil asi týden, kdy nás každý ráno vlastně se zatelefonoval a vedl nás, jak zavést správně daily meeting, a musím říct, že to mělo neuvěřitelně osvěžující efekt. Namísto mikromanagementu, který jsem očekával, že já budu řídit vlastně každý den své členy týmu, tak se z toho stala vynikající platforma právě pro srovnávání denních priorit a přestali jsme si jeden druhému kazit práci tím, že děláme tu svoji. Úžasná věc. Další pokračování bylo, jak budeme implementovat Rockefeller Habits napříč celou firmou. Proto jsme vlastně udělali 2,5denní školení pro top asi 50 lidí v rámci celé firmy, aby pochopili, jakým směrem se vydáme.